A jsem zase zpátky. Byl to takový No. rychlý problesknutí, ale jsem zase zpět. Tak Takže už jsem to koupil. Open, takže do Join Exist Season. Jo. Ježíš, player battle, ty. Vypadá mám přátelé. Tak. Marta, Monik. Hledám. Ano, vidím. A už tam jdu. Zemři, ty bídáku. Takže za celou hodinu nám dropnu jednu pořádnou věc. Lepší než předtím. Jo, no, zlepšili jsme se. Můžeme si pogratulovat. Si zašlápnu šťastný obravence asi. To bude ono. Ne, nebudeme krutý na hmyza, jiné zvířete. Máš tady další to, jo. Runepy cakes tu máš na zemi. Runepy cakes, no. Ty papírky se fakt kurevsky hodí. Mrtvej, kdo další? Co podropnul nádherného? Coins. Už se nedivím. Proločil jsi se hezky. Jo. Čtyři pekexky, čtyři platebody, dva halswordy, jeden longsword, 17 kostí, 129 koalů, 145 lobsterů, 101 gold oreček, 15 slim foodů. Co zatím vše? Zatím docela slušný drop. Menší lagy. Dobrý. Tak, nažereme se. Se coins. Šup. Jo. Jdem na něj znovu. Ne, ty vole, tankuju.
Die bitches. Fuck it. Evo, kde nič. On to dělá píčoviny. Kdo? Já. Proč? Protože jsem se nedemičoval. To bylo drobno nádherného. Šup. Kus krůl. Mrtka. Špatný. Normální. Dva diváci, zdravím vás. A vítám taky, vás tak na svém streamu. Kdybych měl být přesný, tak live streamu. Ale to už asi víte. Ježiš. 97 beef. Tak jdeme znova. Už mám bandu z 12. Ty kojiny jsou nějaký divný. Proč? Podá jenom kojiny. No, zase na nás přišla smůla, to je normální, je. No. Já jako kdybys to neznal. Šup, pojď sem, dám sem heal, měl bych tě to taky healovat. Pojď sem, no pojď sem. Už jdu. Nepískej, sorry. Je to těžká ozvěna. Je to těžce ozvěně. Tak jdeme na to, ještě dneska zajdu pak Heroes of the Storm. Ať si odehraju nějaký ty questíky. A bude to bomba. Já ještě dám Assassina nebo Lolko, vidíme ještě. No to je Assassina. No, no i když nevím jestli na stream, to je, nevím no. A tak proč ne? Správně, proč ne? Ale máš tady ten část toho klíče. Jo, to se bude hodit. Jo, nic, pomodlit a spát. Co to je za mrtku, tady to? To tam bude taky. To je nějaká... Oh, fuck. Inky... To je... Nějaký těžký bullshit. Já zrunám. Cože máš dělat? S čím? On tady runy, tak s ním můžu něco dělat. S ním se většinou dělá magic. Ale samozřejmě to pak potřebuješ docela ve větším množství. Musíš prodat. Já bych je neprodal, já bych si je nechal ban. Oni se hodí vždycky. To tady je Fire Wizard, to nejde prostě targetnout. Všichni ostatní jdou jenom fire prostě nejde. Coiny? Jo. Ne, teď padlo něco jinýho. Nekecej. A nevím co už. něco jsem se stakoval. Takže Adamant orečka.
Tak, lokneme další overloady. Vytáhneme nějaké foody zase, jeden potík. Tak, jdem ho rozsekám. No tak, ježiš, jenom tyhle ten. Oh, fuck it. Teď jsem to posral, ale řádně. Došlo mi jídlo, ty vole. Protože jsem si zapomněl, vole, dodělat ten player. Se na to nekoukal a... Boom, a je to. Ješ. Máš tady rune tu handu. Když tak si od na chvíli sezenu na to rychle, když doplňuje to. Chápka. Jo. A cože tam mám rune? Rune tu hand sword. Jo, ten se nás takový. Šašku, typí klepem. Vyšupolíme tě. Teď by se udělal do jeden z nich, ty vedropnul jídlo. Aspoň, že tohle ten nedává poizny, to mám jediný štěstí. Klíček ti padnu. Ty mi ho nemůžeš dát přes trade? Já ho nechci sbírat. Ale jestli to ty, tak tě seberu. Tak jsem páč. A rovnou si ho můžeš složit, protože ty máš tu druhou část. To slož, jo, na to klikni a složí se ti to. Jak když nemám tu druhou část? Ty máš dvě stejný? Ne, nemám, já mám, to je můj první klíč, vole. Tady od... Co? Když padla asi třetí. Já vím, no, a já jsem ti říkal, že to nevidím. Nebo že to při tom posledním taky nestíhám, vole, třeba i. Stejně než prdla jízky, tak aspoň si sbírej teda ten loot. Oh shit, ne. Hlavně, že strašně rychle úplně klika, dej si mini protek nejlépe, no. Teleport, vole, nejsem blázen. Já bych to nezvlád. Se se můžeš, tak můžeš netportnout, když si máš 40 kilka. Nemám, mám 18. To pro mě asi... Hlavně, že úplně nejrychlejší umíš klikat úplně na bosse, úplně. Což je spíš pozitivum, no. Nežli v cát. Tak stěžuješ se na to, nebo to je to? No je to divný, že prostě si nehlídáš loot, no. Já tě tady nechávám, až mě to mrzí, no. Že to stojí, ta druhá část klíče stojí nějakých 50 tisíc, jo, tak jako. No. Kolik pomáš už těch kostí, ty vole? 34. To je hezký. No, loot za... Jak si dodělí ten kill count a ještě sem pojď, ne? A budu nižšin je... Já musím jít pro jídlo, vole. Blázne. Já ti dám, já mám ještě plnou žalů skoro. A já vyjdu ven, vole, a chcípnu, protože se to zase ta všechna věc na mě vrhne. Aha. Ty jsi na tom jinak špatně. No, ale já to tady nezvládám, jako vůbec. Se tady vůbec nedržím krok. Tak je tady, když tak čumím, těme, tak samý 128, vole. Ne, že jsem to posral. Jsem zrušil ten jeden spell. Ježíši, teď na to doplatím. A teď bude damageovat, on mi s tím ubere milion životů úplně. Ach jo, to byla chyba.
No nic, já si tím pádem končím s tím streamem teďkonc. CG. CG, no tak já jsem si jinak říkal, že v 11. Prosím, kurva, zase tam není ten elit. Tak to je na hovno. Tak já už si vemu tady ten, no. Ty už jdeš na harda? Co? Jsi chtěl jít dneska harda, ne? Jsi říkal. Jsem říkal na začátku, no. Aha. Ale už jsem si to rozmyslel, dá se to aj tady s tím prajerem, já se to o tom swapnu zase. Co to je ten hardcore Ironman? To má, že když jednou skápeš, tak si tě smaže už chat. Tak fakt. No. Shit Ironman. No. Nicméně. To je z dnešního streamu asi všecko, lidičky. Uvidíme se ještě možná dneska při streamu při Heroes of the Storm. Budeme hrát s kamarádama, tak se zatím loučím a je krátká pauza, zatím čus.